vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase make-up tutoriál a tentokrát teda, když už je ten podzim konečně, na který já jsem se tentokrát strašně moc těšila a vidíte, že jsem se to tady aj hezky vyzdobila a vymyslela jsem teda takovýhle vínový líčení. Já jsem chtěla právě zkusit nějaký fakt jako takový výrazný vínový líčení i na očích, i na puse, jestli to bude dohromady a teda hrozně se mi to líbí. Asi já jsem na to posera, já bych s tím asi ven úplně nevyšla s takovou rtěnkou, na to jsem fakt jako, já nemám ráda, když na mě lidi nějak moc koukají, já na sebe nerada takhle venku upoutávám mám pozornost, takže ven bych si to asi neriskla, i když se mi to tak strašně líbí prostě. Ale hrozně se mi to fakt líbí, takže si to užiju aspoň teďka tady doma. Oči klidně, s malýma očima mi nedělá problém vylíct, ale s tou rtěnkou prostě jo, na to jsem se ještě pořád netroufla, no, tak třeba někdy. No, zvolila jsem teda takový fialovo-vínový oči, k tomu teda výraznou takovou tmavou vínovou rtěnku a myslím, že to k sobě krásně jde, i když je to prostě takový dramatický na obou směrech, že většinou dělám třeba tmavý oči, světlý rty nebo tmavý rty prostě a nevýrazný oči. A tentokrát jsem teda zvolila něco trošku výraznějšího, protože já myslím, že na ten podzim se to docela hodí. A posuďte sami, no, mně se to teda hrozně líbí, takže budu ráda, když třeba vyzkoušíte tohleto líčení taky. No a pokud teda chcete vidět, jak jsem toto vytvořila, bylo to jednoduchý, tak můžete koukat dál. Tak, já dneska začnu make-upem a použiju Lasting Finish od Rimmelu, který mi právě při přechodu do zimního počasí právě vyhovuje, hezky hydratuje a vůbec nevysušuje a sedí mi. Celý to zafixuju pudrem Affinity Matte od Maybelline. Dneska použiju bronzer od NYC, tady tenhle ten mám krásně právě světlej, vyhovuje mi právě přes zimu, protože není tak moc výrazný. Barvu tvářím dodám pomocí téhle tvářenky od Alverty, která je krásná taková růžovo-fialová. A dneska rozjasním tímhle s tím srdíčkem od iHeart Makeup. Jdeme na oči a já si vezmu tuhle tu paletku od Sleeku a tenhle ten takový fialový stín, který nanesu do záhybu oka. Dál použiju paletku od Elfu a z ní tady ten fialkový stín, krásný třpitivý, a nanesou přes celé pohyblivé víčko. Další paletkou bude tahle krásná od Freedomu a zní ten tmavě fialový třpitivý stín, který nanesu do vnějšího koutku oka. No a s pomocí tohohle stínu rozbledím všechny ostré hrany. Opět použiju fialový stín a tentokrát na celý spodní víčko. Asi použiju tuhletu Great Lash řasenku od Maybelline, která mi právě vyhovuje, i když má takhle malý a zvláštní kartáček, ale pak je dobrý. Jdeme na obočí a jak je u mě zvykem, vždycky použiju tenhle ten kartáček a dám obočí do pořádku. Pak si vezmu tuhle tu paletku od Famous a použiju tyhle dva stíny. Na rty si dneska dám tuhletu tušku od Jordany Deep Purple.
a přesto tuhle tu krásnou vínovou rtěnku v super zapraseném obalu od Gabriely Salvete. No a máme hotovo.